Vítám vás u dnešní autoprohlídky. Dnes vám představíme Audi Q7. Pod kapotou je 3-litrová V6 a 600 Nm krouťák. Tenhle konkrétní model je v S-Lineu. Dovybavený o full ledkový lampy, mrtvej úhel, hlídání v pruzích, čtení dopravních značek a adaptivní tempomat. U tohohle modelu je samozřejmostí stálý pohon všech 4 kol Quattro. To, že je Q7 praktický auto, to každý ví. Ale to, že má kufr skoro 800 litrů, to už každý neví. Součástí výbavy S-Line jsou tyhle fantastické komfortní sedačky. Infotainment můžete ovládat přes tenhle touchpad. Systém Drive Select vám pomůže upravit už tak komfortní jízdu. A kdyby vám vadila ve výhledu tahle obrazovka, tak ji můžete jednoduše schovat. 8stupňovou převodovku Tiptronic budete ovládat přes tento ergonomický volič převodovky. Interiér je hezky prosvětlený díky panoramatické střeše. Jestli se chcete komfortně povozit v Audi Q7, tak přijďte za náma do MP Cars. Dnes vám představíme Audi Q7 o full ledkový lampy, mrtvej úhel, hlídání v pruzích a tak dále. Stálý pohon všech 4 kol Quattro. To si myslím, že to bude jednoduchá věta tohle. To, že je Q7 praktický auto, to všichni ví, ale to, že má kufr skoro 800 litrů, to už každý neví. 8stupňovou převodovku Tiptronic. Výhodou panoramatické střechy je, že se i za jízdy můžete podívat na ptáka.